Tak jaký máme čas, Peťo? 50. Super. Je to druhá várka? Je to složitá válka, ale tato várka je zlato. Zlato, které se nevidí každý den. A proto, přátelé, soustřeďme se na tento výrobek. Teď máme teplotu staženou. Grillujeme na grillu Camping Gas Virtuoso. Mohu se zeptat, kolego, je to americká značka? Je to americká značka s dlouholetou tradicí. Máme minutu 18 a máme slabou baterii. Nevadí, jedeme dál. Já si připravím svůj nástroj, který mám, tento nástroj. To je k měření času, přátelé. Tady máme evropský, anglický, německý, anglický a japonský čas. Tady to je narychlo první várka, to je potom na desce. 1:38. A tady máme čas v Americe a čas v České republice. A už se blíží. Připravme tam, máme tam připraveno. Mám to přinést? Odměřujeme poslední čas. Připravený, děvčata. Tak kluci. 7, 8, nemáme Talíř, prosím vás, talíř. Teď. Talíř zde. Tak přátelé, tohleto stojí za obrázek. Kdo se chce vyfotit s masem, pojďte si stoupnout vedle nás. My vás klidně vyfotíme. Kdo se chce vyfotit s masem? No řekněte, že to není pohádka. Podívejte se na to. Já bych se ho vyfotil, ale teď Podívejte se nahrávám. Teď se to má nechat chvilku odpočinout, než se to krájí. Odpočívali jsme předtím, nyní už odpočívat nemůžeme. Jo. Podívejte se na tu krásu. Já jsem taky myslela, že ano. Podívejte se, krásně má ten zobáček, vidíte to, přátelé? Má ten zobáček. Tohle to už je, vidíme, že už tu skoro nejsou žádné děti. A proto si dovolíme. Necháme to odpočinout. Šáněte si, vidíte si, je to jako mladé děvče, které stále věří. Které věří v život. Já nevím, ukáž. Dětská prdýlka. To znám. Přátelé a kamarádi. Radku, tohle jestli tady u vás bude každou středu, tak to teda jsi borec. Pojďme, vzkažme něco Churimu. Jsme rádi, že jsi tu dnes s námi. Nebyl. Bylo na nás. Nicméně, měli jsme zde připravené. Tak prosíme, ochutnávejme.